Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Dobrý den, vážení diváci, po týdnu vás opět vítám u sledování Havlíčkobrodských minut. V první reportáži se podíváme na literární soutěž s názvem Dopište Douskovou. Stejně jako v minulých letech, i v letošním roce navazují organizátoři podzemních knižních veletrhů a Krajská knihovna Vysočiny v Havlíčkově Brodě na předchozí ročníky této soutěže. K letošní ročník je už sedmý, úplně první ročník zahajoval Michal Vývek a mezi tím soutěžíci měli možnost dopisovat třeba Ivana Klímu, povídky Ireny Obrmanové, Jiřího Stránského a podobně. Vždy se snažíme, aby ty jednotlivé ročníky uváděly, vždy se střídali mužtí spisovatelé s ženskými autorkami, aby opravdu každý z těch soutěžících si přišel na to své. Soutěže se může zúčastnit kdokoliv, kdo má chuť psát, ale doposud třeba nenašel odvahu. Můžeme říct s hrdostí, že máme nejen české účastníky, ale i zahraniční. Ne tedy, že by to byli vyloženě cizinci, ale jsou to Češi žijící zahraničí. Takže už jsme měli soutěžící z Německa, z Nizozemska, ze Švýcarska a podobně, což je velmi příjemné. Vždycky je tak okolo té stovky a připadá to zhruba na 2/3 žen a 1/3 mužů, ale i ta 1/3 mužů je krásná účast. Výherci se mohou těšit nejenom na knižní ceny. Jsou to samozřejmě ceny knižní, snažíme se, aby to souviselo trošku s veletrhem a s těmi knihami, ale hlavní cenou pro ty vítěze je společný oběd s tím spisovatelem, kde s ním vlastně můžou rozebrat tu svou povídku a potom už co je zajímá na tvorbě toho, nebo co je zajímá o tvorbě toho autora, kdy autor tvoří, jak ho to baví a podobně. Prostě má svůj oběd se svým spisovatelem. To je pro něj ta hlavní výhra. Má ho pro sebe. Začátek povídky Ireny Douskové a další informace je možné nalézt na letácích ve vybraných knihovnách Kraje Vysočina nebo na stránkách Krajské knihovny Vysočiny a nakladatelství Hejkal. Soutěž bude probíhat od 30. dubna do 30. června. Výstavní sály Havlíčkobrodské galerie hostí přehlídku současné tvorby Ex Libris. Ex Libris je vlastně vlastnické označení knihy. Tak původně to sloužilo, ale od ty poloviny asi tak 20. let, možná o něco i dříve, se Ex Libris stalo vysloveně sběratelským zájmem a souvisí to zejména s rozvojem grafických technik a s tím, že vlastně i cenově by to bylo velmi náročné vlepování drahých lístků s originálními grafickými technikami do knih. Pokud na výstavu zavítáte, uvidíte díla mnoha autorů, z nichž mnozí patří mezi české i světové osobnosti oboru. Česká Ex Libris jsou světová špička. To jsme měli i v minulosti možnost posoudit se světovou výstavou, kterou jsme v Chrudimi dělali u příležitosti světového kongresu. Takže okouzlili nás Číňani, Japonci, Hongkong, ale na české Ex Libris je velmi oblíbené a svědčí to i o velkém zájmu zahraničních sběratelů, kteří k nám do Chrudimi na sjezdy sběratelů přátel Ex Libris jezdí a vysloveně sbírají české tvůrce. Česká Ex Libris se rozvíjí již celou řadu let, a to hlavně díky památníku národního písemnictví a jeho kabinetu Ex Libris v Chrudimi. Historie je to téměř 40letá. V Chrudimi se pořádají od roku 74 pravidelně každé 3 roky přehlídky současné tvorby Ex Libris. No a toto, co jsme přivezli do Havlíčkova Brodu, je 13. ročník trienále českého Ex Libris. Je to tvorba z let 2009 až 2011. A je tady celkem prezentováno 192 autorů a více jak 700 Ex Libris, čili návštěvníci se mohou potěšit prostě předně s jednotlivými tvůrci i se špičkou české grafické tvorby, mohou se potěšit s jednotlivými náměty, no a zejména teda je to i velmi poučné, co se týká grafických technik, jak klasických, tisky z výšky, tisky z hloubky, z plochy, tak ale i nastupující nové technologie, jako je počítačová grafika. Čili je tady možnost, úžasná možnost konfrontace jak mezi klasickými tvůrci Ex Libris, tak mladou generací, tak i mezi grafickými technikami. Výstavu je možné navštívit v Havlíčkobrodské galerii do 24. června denně, kromě pondělí od 9 do 17 hodin.
sobotu 19. května proběhl na Havlíčkově náměstí 5. ročník studentského Majálesu. Na akci zavítalo celkově 10 kapel a připraven byl i bohatý doprovodný program v podobě light show, fire show, žonglérů, volby královny a krále Majálesu a mnoho dalšího. Tak díky tomu počasí se tam určitě ta účast jako zvícenásobila. A za to jsme samozřejmě vděční a jinak jako spokojenost určitě velká ze všeho. Jak se ti to zatím líbí teda? No já jsem úplně nadšená zatím, žádný problém, žádný skluz. Dokonce jsme měli víc času, než jsme předpokládali, všichni jsou spokojení, každý to chválí, kapely mají radost, takže nadšení. Více o této akci se dozvíte v červnovém vydání kulturního magazínu Zoom. V neděli 27. května proběhne v Havlíčkobrodské galerii malý odpolední koncert pěveckého sboru Limbora. Akce začíná v 15 hodin a těšit se můžete na směs národních písní a tradicionálů rozličného původu. Vstupné bude dobrovolné. K festivalu muzejních nocí se v Havlíčkově Brodě v letošním roce připojí jak Muzeum Vysočiny, tak Galerie výtvarného umění. Pro návštěvníky v obou institucích bude připraven bohatý program. V muzeu se můžete těšit na historický kvíz či korálkové a sklářské dílny. Galerie poté nabízí filmové produkce, představení loutkového divadla, vystoupení Pavla Lutnera nebo ohňovou show. Další podobnou nocí, která se v Havlíčkově Brodě bude konat, je Noc kostelů. Ta letos, stejně jako obě předchozí akce, připadla na pátek 1. června a koná se v celé České republice, na Slovensku a v Rakousku. V loňském roce se do ní zapojilo na 939 českých kostelů, které navštívilo více než 300 tisíc lidí. Druhou část aktuálního vydání Havlíčkobrodských minut vyplní sportovní rubrika, ve které vám přineseme informace o nadcházející rally Posázaví a také zhodnocení sezóny Havlíčkobrodských prvoligových házenkářek. Děkujeme vám za pozornost a při příštím vydání magazínu z vašeho města opět nashledanou. V sobotu 26. května se na silnicích na Havlíčkobrodsku uskuteční 15. ročník tradiční rally Posázaví. Závodníci pojedou na třech tratích: Lípa Studénka, Stříbrné hory Pohled a Skuhrov Chlum. Z tohoto důvodu budou některé komunikace uzavřeny. Více informací se dozvíte na internetových stránkách pořadatelů. Jak jsme vás již informovali minulý týden, Havlíčkobrodské házenkářky uzavřely své letošní působení v první lize. V letošním ročníku si broděčky za 6 výher a jednu remízu připsali celkem 13 bodů a zařadili se tak na 10. příčku prvoligového pořadí. Zhodnocení celé sezony se může zdát na jednu stranu pozitivní, protože jsme soutěž zachránili a to byl hlavní cíl a věděli jsme, že to bude těžký a že nebudeme hrát o žádný vyšší místa než o nějaký třetí nebo čtvrtý od konce. To se potvrdilo, takže na druhou stranu bohužel se to potvrdilo. I když v některých zápasech jsme hráli dobře i s, řekněme, s favorizovaným soupeřem, ku podivu to většinou bylo venku, kdy asi nebyl na ty mladý holky takovej tlak, že tady je obecenstvo jejich známý. Venku jsme předváděli podle mýho názoru lepší výkony než tady doma, ale naopak některé zápasy byly katastrofální i výsledkově, i herně. Příkladem minulý týden v Liberci 42-21, to se neodpouští, a na Slavii 49-16, to jsou prostě debakly. Na druhou stranu jsme byli nuceni díky hodně zraněním zařadit do kádru starší dorostenky a ty ukázaly, že pokud budou mít vůli trénovat a pokud budou mít vůli poslouchat, když jim něco vysvětlujem, co mají dělat, tak jsou šikovní. Jsou na dobré cestě do příští sezony naskočit do toho týmu žen a já věřím tomu, že prostě se nám podaří poskládat kvalitativně lepší tým a hlavně zase o rok zkušenější, protože všichni vědí, že jsme skládali letos úplně nový tým po odchodu asi 5 zkušených hráček a není to vůbec jednoduchý. Samozřejmě tyhle holky, které letos hrály gro, tak loni seděli na střídačce, letos museli odtáhnout tu ligu, zachránit jí. Měli jsme tam zranění i klíčových hráček, jako byla Karolína Burdová, jako byla Eva Brožová, takže Pája Vrbková, v podstatě všechny tři spojky, které to měly táhnout, tak byly zraněny nějakou část sezony. Zvládli to, takže nakonec závěr asi dobrý, s tím, že prostě my musíme nastartovat teď lepší sezonu a přitáhnout zpátky diváky, který třeba některé ty výkony letošní odradili.